No, tak my teďka jsme se dohodli, po naší baště samozřejmě, že s tím dobrou už je to celý lidej. Vypadně. Jak ty si dohodla? Teďka jsme se dohodli, že půjdeme do obchodu. Budeme si koupit na příští díl slaninu. Na příští díl, Protože jsme ten díl pojmenovali špekový Joe. Jo, jak mu to teď špeká. Ale my spolu snažíme. Bravo, ale my píčou. Ty do ta douby, to? Já si... Jeden. Třeba chlebece. Ale. Rozhodli jsme se. Příští díl. Rozhodli jsme se příštím dílu, že uděláme slaninu. Slaninu s něčím. Na čo si se mnou? Jo. Tady je kameraman, takže pohoda. Ahoj. Pojďem, prostě. Kurva, nemám prachy. No prdele. Máš? Nemám. Jdem sobě domů. A musíme domů. Tak jo, dojdem. Jdem na času. A kolik bude stát? Tadejka 20 bude stačit. Na času. Vaška bude se... Kameramane, pojď trošku. Hezká krajina, tady bydlíme, v tomhle strašce. Takže náš okura. Hele, tady jde náš brácha Čaman. Je, čau, brácha Čaman, tam máme mít bráchovi Čamanovi. Brácha Čaman. Ahoj. Já jsem Čamanovi. Jo, já jsem Čamanovi. A čau, mami. No jo. Říct, my točíme film, jdeme si fakci. Já jsem to... Teda seriál. Jsem televizi. Takže chtěl bych pozdravit mámu, tátu, babičku, Mara. No to vystačilo, čau. Čau. O, bez takových žebráků se obejdeme. A jak my to víme to? Takový láček to bude. Hele, tamhle ten nám dluží pajsku, jestli to bude. Ten blonďák. A my si vyděláme za svůj pořad smrtě. Smrtě ho ven. Marko, jak ty kavastejte? Cože? Nejde ta rakadama, ne, to... Jo, to pozná. Čekaj tady. Čokni to. Tak, šli jsme pro prachy a jen koupit slaninu na příští díl. Ale dneska je 5.10. jo? Asi 13 hodin. Takže další díl se měl konat 7.5. a na YouTube to dáme nejdíl do konce tohohle měsíce. Víte, musíme rozlišit ještě pár dílů. A připravujeme grafickou úpravu všech debilních scének a titulky, jmény, A prostě to vytuníme. A tady vám ukážu našeho kameramana. Našeho výbra hrál pan kameraman. Takže kameraman netoč. A ještě jednou, pan kameraman točí zatím všechny díly, takže si dávejte na něj bacha. Ano, je to fakt velký typ. Jo, jako dávejte si fakt bacha. A další oblápřené, vyhrála se v soutěži Demenci mají akci. No prostě sebe nebudem se pobavit. Ani. Pak kolega se toho pobavil. Pojďte, pane kolego, musíte jít vedle mě. Už tady odhažou busty, to. Jak budeme? Ne, dělej, pojď. A koukej, jak půjdu kolem tam tím tom, tak jim to zase do chybu. A nech pajský dvor. A potom bude vybrat. Zatím točná. Jakože jsme tipsy, jo. Tady na tu jste kloska, super kloska, na čo, skurní to. Teďka toč je. Odřeknu, tak točná. Toč je. Místí gangstři, balasové. No píče, tady zakopnu. No, teďka už to taky to, ten prouzeniny a teďka se blížíme k našemu hypermarketu. ne, žít tak čeká, pance, jo. Mají tam bezak nějaký A. A tam ani zdarma. Napočněvaj. Jo, koukně. To je náš znak, jo, pravý gangstři. Tady máš.
Jen. Pojďte to čas, jenom to čas. Dobrý den. Takže dneska jsme udělali špagety. používali toto, jo? Toto špagety. Příště vám ukážeme, co budeme dělat. Příště chceme použít tyhle ty nehrané semena kurvový omáčky. A koukejte na mě, koukejte na mě. Jdeme koupit slaninu. Nejlepší, co máme v Čechách. Takže jo. Koupíme si do sliny, aby jsme z toho salka. Máte tady vidět. To si vezme. Kameramane, půjde. Kolik tam to je dobrý. Jo, to bych vzal. Anglická slanina, jo, to potřebuje. Kolik to stojí? Dekáme, 5 krát. Bude se tak 10 korun. Tak 5 krát. No. Tak, zkusíte. Tak. Prosím, 5 dekán anglické slaniny. To bude světlo tady. Jdeme ticho. A nakupování nežilo. Pojď to. Tak to je tak 40. Tak to počkat, tak to vezme ještě jednou. Tak 10. Ale to stálo tak nějak přibližně 10 tak 12 korun. Člověk chudí normálně peněz. Kolik máte penězka? Na to musíte podle toho. Naše keše. Jo. Kamera. Žádná chuťovka, tohle je jenom na pokoj. Jo. To je jeden seriál. Dáme to na internet. Ať to ale ne. Tak to je danou. Tady mám vybíráme nějaký... Tady jsme zrovna byli včera u toho, u pana tady. Na to se? Jo, No, a teď to byli u mě, asi tak. u koramy. Tady si koupíme nový hadry. Tu prodavačku, tu prodavačku. Dneska. Máme, jsme kingové. Jo, kameramane, půjč mi to, jsme kingové, vidíš, Jo, pohoda, jo, máme na další. to a dáme to na YouTube.